Takže čau lidi, vítejte u novýho videa. Čus! Po dlouhé době. Jo, konečně jsme tady po dlouhé době spolu. Jak vidíte, ani jedna z nás nemá skiny, to z důvodu, protože najednou nevidím skiny, nevím naprosto vůbec. Já ho mám, ono ho má taky, já to vidím. No, ale já ji nevidím, no, takže prostě to tak, jak to je. Takže dneska nás nerozeznáte, protože jsme tady všichni Steve-ové, no. Vidíte, tady ten stromeček. Jo. To jsem postavila celý já, jako. Jo, jsme na úplně cizím servu, kde jsme úplně poprvý a ona to ty postavila za ty... Ano, jako... Za těch 10 sekund, že to jsme tady. A je to fakt pěkno, se mi fakt povedlo. Takže a tímto, že máme stovku, takže ještě se blíží Vánoce, takže to bude takový dvoj speciální, jo? Jo. A protože už jsme dali 100 odběratelů, takže to je úplně úžasný číslo, takže úplně děkujeme. No a proto jsou další... Protože jsou ty Vánoce, takže tady všude servery jsou takhle odobený Vánoční. Takže dneska si tady dáme taky menší minihry. A ještě vám chceme popřát krásná veselé Vánoce a hodně dárků. A šťastný nový rok, ale to asi ještě vidím nějaký video na to. Jo, to už je ještě daleko. Takže já se jako přepnu to. Teď někdo po nás střílí. Ale to mě střílí tady ten drven. Já se skovám, tady do mě nedostřelí, haha. Já si ty šípy. Jo, máš ty šípy? Mě nejde sebrat. Taky za. To je rozhodně. Já vidím Santu i sobě jeho, koukejte. Takže jdeme na ty minihry. Tak. Já bych šla na Skywars. Taková rozehrávka. Jej, vy jste tady nahoře. Jej. A jedem. Jepí. Je to jí drsí. Je. No to je. Vypadni. Křák. Proč jsi za náma? Paní. Chodí ho, Monika, chodíme ho. A to nejde schodit. Já jsem spadla, já jsem mrtvá. Já jsem spadla. Zakopl a spadl. No, Klebeny zakopl a spadl, no. Nebo chtěl schodit někoho a zakopl sám. Jo, on taky spadnul sám. Ale on je boulder. Já to skočím. O, já jsem dobrá, já to skočila. Já skočila tu střechu. Možná. Jo, ne. Těsně já vedle. Já tady skáču po sobech. To je moc vysoko. A jsem mrtvá. Tak já to vidím, jaký tady ještě Barbie, protože už mi to nudí. Je. Yeah. Sakra, je taky. Na Barb Hotel se ubytuje. Ne, jdem na bludiště. Vítej ve Barb bludiště. Jdu. Ne, sakra, že jsi nevybrala tu druhou cestu. Ježiš, to byl. Ne, zase špatně. To je fakt bludiště, už jsem má ta hlava z toho. Tak já se zrovna otočím. Oh, já jsem dobrá, já jsem to dala. Kláda, já jsem taky. Ježiš. Já jsem venku. Jo, já jsem to našla. Teď umřem. Kam máte další bludiště? Asi jo. Ne, já hořím! Ne! Já hořím! Hej, ale já jdu fakt špatně. Já bych nemohla jít ale bez toho shiftu, jako. Aby se hned schořilo. Já to přeskočím a kašlu na to. Tak když tak nemůžu šport, no. Já vím, jak se tam dostat, já už to... A já to přeskočila, jsem dobrá. A to přeskočila z toho pro blbě. Dohoř už. Takže, já už vím, jak se tam dostat, je to úplně jednoduchý. Že jak to přeskočila. Bych taky mohla přeskočit. Ne, tam to nejde, musíš se s rozběhem. Jak asi s rozběhem? Musíš ještě teďko musíš dozadu, teďko ještě do... No, taky ne takhle. Přepluju. Tak ne, Monika, portní mě. Že jsi to vzala. Haha. Tak ještě jednou. Já ještě ne, ale já to tam dám. Já jsem tady. Díky ohni zdornosti a odolnosti. Je, nekončili jsme to. No, takže tuto je teda toto videa všechno. A mám... Chci mě blátit. Pardon. To je trošku prší. Jsme se schovaný pod stromem. Já ne, já jsem, dobrý. Já jo. Já taky. Já doufám, že se vám to líbilo. Jo. Jestli ano, zanechte like a
tímto dílem asi odstartujeme sérii Skyblock. Já jsem si to už Skyblock natáčela, jenomže kvůli tomu, že se všechno vymazalo, takže prostě to, ta série skončila. Takže asi začneme natáčet nový Skyblock, takže... Navážíme na tu sérii. No, jakože prostě Skyblock bylo, že to bude odnova, jakože víte co. No, takže mějte se krásně, užijte si Vánoce a čau! Čus!